Když jsem se někdy zamýšlel, proč právě Sparta byla po celém Řecku tak proslulá svými lidmi a zdatností, ačkoliv mezi ostatními městy nebyla právě největší, velmi jsem se podivil, jak se to mohlo stát. Přestal jsem se však divit, když jsem začal studovat spartský způsob života. Dnes se obdivuji Líkurgovi a považuji ho za neobyčejně moudrého muže. Poněvadž dal Spartanům zákony a oni žili podle nich se zdarem a šťastně. Rýkúrgos totiž ani v nejmenším nenapodobil ostatní obce. Naopak znal dobře to, co většině z nich škodilo a způsobil, že jeho vlast byla šťastnější než jiné. Ostatní řekové se domnívají, že je správné, aby se mladé ženy, jež mohou mít i děti, oddávaly málo pohyblivému předení vlny. Když jsou takto vychovávány, jaké mohou mít i děti? Už pro svobodné ženy stanovil, aby otužovali své tělo o nicméně méně horlivěji než muži. Věděl totiž, jaký význam má přivádět na svět potomky. Nařídil tedy, aby v běhu a síle závodili mužové stejně jako ženy, poněvadž soudil, že se ze zdatných lidí narodí zase zdatné děti. Když jsem tedy pojednal o tomto, chci se zmínit o spartské kázni. Jiní řekové, kteří o sobě prohlašují, že se nejvíš znamenitě starají o výchovu dětí, svěřují své potomky ještě před samými počátky chápání, Otrokům vychovatelům. Naproti tomu Líkuurgos chtěl, aby místo otrockých vychovatelů stál v čele výchovy některý z mužů, kteří zastávají nejváženější úřad. Toho muže nazývají vychovatelem mládeže, protože má za úkol mládež skutečně vychovávat. Tomuto muži odevzdal pravomoc schromažďovat chlapce a přísně trestat jakýkoliv přestupek. Tím se docílilo, že se chlapci drží s velikým ostychem zpátky a že se ochotně podřizují rozkazům. Místo opánků stanovil zákonodárce chůzi bosou nohou. Soudil totiž, že se podobným otužováním může daleko snadněji a příhodněji vystupovat i bezpečněji sestupovat se svahu. A vůbec, že rychleji běží ten, kdo je bos, než člověk opatřený obuví. Místo rozmanitých rouch stanovil, že je dobré navyknout si na jediný oděv pro celý rok. Soudil totiž, že se tak člověk odtužuje a že je lépe vyzbrojen i proti chladu, i proti vedru. Pokud jde o pokrm, Pokládal pro chlapce za správné, aby nikdy nepoznali obžerství, ale také ne naprostý nedostatek. Domníval se totiž, že lidé takto vychovaní snadněji budeli třeba snesou namáhavé práce s malou dávkou pokrmů a že vůbec mohou i delší dobu být bez hřádného jídla a konečně, že se nasytí jakýmkoliv pokrmem. Ostatně Líkuurgos věděl, že tato okolnost vede k štíhlosti těla. Jakmile chlapci dospějí v Jinochy, v jiných obcích odcházejí od svých učitelů a vychovatelů a nikdo již nemá nad nimi moc. Jsou úplně svobodní. Líkuurgos se však i v tomto bodě velmi liší. Poněvadž si byl vědom, že svobodným mladíkům je vrozeno bujaré chování a prudká touha po všelijakých rozkoších, snažil se, aby byli ustavičně podřízeni nějaké práci, která by je plně zaujala. Poněvadž pak k tomuto nařízení připojil, že nikdo nebude žít ve cti, kdo se bude vyhýbat práci, způsobil, že se kde kdo v obci začal starat o to, aby v jeho obci nebydleli špatní lidé. Ríkurgos chtěl, aby bylo výchově mládeže věnováno co nejvíce péče, protože se domníval, že stanou-li se mladí lidé takovými, jakými mají doopravdy být, bude to prostát největší dobro. Povšiml si zároveň, že je mládeži vrozena touha po zápolení. A tak soudil, že účast na zborových zpěvech a co nejčastější tělesná cvičení zapálí jinochy pro závodění a to zase, že povede k celkové ušlechtilosti. Ukážu, jak je podnítil k takové činnosti. Představení obce vyvolí tři statnější muže. Z nich si každý vybere sto mladých mužů. Jedny z nich obdaří ctí, druhé nikoliv. Ti, kdož nedosáhli pocty, pouští se v zápas s těmi, kteří je tak posoudili, i s těmi, jimž, jak vidí, byla dána přednost. Navzájem si dávají bedlivý pozor na to, komu je doopravdy vzdávána podsta pro jeho zdatnost. Takové zápolení je nejvíš spravedlivé a státu velmi užitečné. Z takového zápolení se také pozná, co musí konat ušlechtilý muž. Navíc pak mladí svou píli a snahu usměrňují k tomu, aby byli v skutku co nejlepší. Jestliže pak je třeba, dávají jednotlivě své možné síly do služeb státu. Také jsou nuceni pečovat o své zdraví. Neboť ať se pohnou kamkoliv, všude o něco bojují. Jestliže se někdo proviní v zápase neposlušností, toho odvede učitel k představeným státu. Tí potrestají takovou mládež velmi přísně. Sledují totiž ustanovení, že se nikdo nemá natolik nechat přemocí hněvem, aby se nepodřizoval zákonům. Konečně mladí lidé překročí jinožský věk. Jiní řekové se v tomto věku již nestarají o cvičení tělesné zdatnosti, ačkoliv musejí vykonávat vojenskou službu. Líkurgos však ustanovil zákon, podle něhož se lidé tohoto věku mají zabývat lovem o nic méně horlivě než jako veřejnou povinností. Zákonodárce se totiž domníval, že je nejvíc dobré, aby dospělí lidé snášeli vojenské útrapy o nic méně snadno než jinoši. Řekli jsme tedy, jaká ustanovení Líkurgos vymyslel téměř každému věku. Povím nyní, jak to zařídil v oblasti pokrmu. Jakmile Líkurgos poznal, že se Spartané jako ostatní řekové stravují doma a jakmile pochopil, že většina z nich upadá do zahálčivosti, ustanovil veřejné stolování, poněvadž správně soudil, že jenom tak budou co nejméně překračovat ustanovení. Rozhodl tedy o pokrmu a také o tom, aby jej nebylo ani příliš, ani málo. Jakmile pak odstranil všechny nápoje, které otravují tělo, stejně jako mysl, dovolil, aby každý pil, kdykoliv má žízeň. Nápoj totiž považoval za něco prospěšného i příjemného. Při těchto ustanoveních ovšem nikdo nemohl ani nadměrným jídlem, ani popíjením ohrozit svůj majetek. Při společném stolování pak je zvykem rozprávět o tom, co pěkného se přihodilo v obci. Není možno tedy slyšet urážky, ani to není hostina opilců, nic hanebného se při ní nekoná, ba ani se při ní neozve jediné ošklivé slovo. Také ještě v jedné věci si Líkůrgo spřál, aby se Sparta lišila od ostatních řeků. V jiných městech se totiž všichni lidé honí za majetkem. Jeden se snaží mít polnosti, druhý usiluje o moře plavbu, třetí se horlivě zabývá obchodem a konečně někteří hledají obživu v řemeslech. Líkurgos však zakázal svobodným občanům Sparty jakoukoliv činnost, která se týká jen a jen peněžních záležitostí. Za to jim nařídil, aby se věnovali všemu, co obcím přináší svobodu. K čemu by jim tedy bylo hromadit majetek, když všichni mají stejné potřeby? Ani kvůli šatu není třeba usilovat o zámožnost, vždyť roucho je oceňováno nikoli pro nádheru a velkolepost, nýbrž podle toho, jak je prospěšné tělu. Není třeba hromadit peníze ani nákladné vybavení obydlí. I docházím k názoru, že Líkurgova ustanovení jsou ušlechtilá. A také v tomto se mu podivují, jak docílil u Spartanů toho, že dávají přednost čestné smrti před hanebným životem. Velmi pěkné se mi také zdá ustanovení Líkurgovo, aby se tělesná zdatnost pěstovala do samého stáří. Ostatně si vážil úsudku starých lidí a vyzýval občany, aby ani ve stáří nezanedbávali vážnost a ušlechtilost. Zápolení mladých je krásná věc, ale to se přece týká jenom těl. Avšak jakési duševní zápolení ve stáří je známkou duševních hodnot. Jako pak je duch více než tělo, o tolik zápas duchovní překoná pouhé závodění tělesné. Poněvadž se Líkurgovi podařilo přesvědčit občany, že vlažné pěstování ušlechtilé jen málo může prospět obci, přiměl Spartiany, aby pěstovali ušlechtilost jaksi veřejně. A tak jako jeden člověk předčí druhého vlastnostmi, jako snaživý muž vyniká nadlenivým, tak i Sparta, která se jediná stará o vážnost a ušlechtilost, daleko překonává ostatní obce. Co však je na té věci nejpodivnější, že všichni lidé chválí takové snahy, ale žádná obec je nechce napodobit.